kapitola 6, prázdný kruh, cvičení 2. Přečteme si zadání. Spočítej a vyber správné řešení. Podívám se na tebe, Matýsku, jak to budeš dělat. Spočítej a vyber správné řešení. Tak, čáry, máry, fuk. Co teďka budeš dělat? Budeš počítat. 1 a 4 rovná se. No tak 1 ne, to není. 1 a 4 rovná se 5. Aha, a tam uděláš křížek a označíš správný výsledek. Vybereš ho. Tak jdeme na to. Takže 1 a 4, a to s nám napověděl, že to je 5, takže uděláme křížek v rámečku před pětkou. Druhý příklad, 2 a 0, no tak to je jasné, to je 2. Ani 1, ani 0 to není, 4 a 2 rovná se. Víte to? Já si myslím, že ano, 4 a 2 rovná se 6, takže před 6 uděláme křížek do rámečku. Tohle zvládnete, počítejte a vybírejte správný výsledek. Tak, puste se do práce.